Do Benátek nad Jizerou se sjeli nejlepší badmintonisté z České republiky. Konal se tam benátecký pohár, memoriál Petra Martince staršího. K favoritům samozřejmě patřili domácí hráči. Dvouhru mužů nakonec vyhrál Indonézan ve službách Benátek Vicky Indra Okwana. Ženám královala Rossi Octavia Pancasari. Kdybych měl zhodnotit 17. ročník turnaje o benátecký pohár, tak myslím, že z pořadatelského hlediska můžeme být spokojeni. Letošní ročník 17. byl zařazen poprvé do nejvyšší kategorie Grand Prix A, za což jsme velice rádi, že jsme dostali důvěru Českého badmintonového svazu. Do Benátek se sjela celá česká badmintonová špička, startovalo 59 mužů a 34 žen, takže to si myslím, že je krásná účast. Škoda, že jen ve stejném termínu probíhal Slovak International turnaj v Prešově, kde někteří čeští hráči startovali, že náš turnaj byl trošku ochuzen. Přesto si myslím, že ta úroveň turnaje byla celkem vysoká v sobotním večeru, kdy probíhaly čtvrtfinálové, a dneska v neděli semifinálová finál utkání. Myslím si, že měla svoji kvalitu a všichni diváci zde přítomní mohli shlédnout krásný badminton. Benátečtí hráči uspěli i ve smíšené čtyřhře. Tu vyhrála dvojice Jiří Provazník, Hana Milisová. Do semifinále to bylo takový spíš sehrávání se zase na začátku sezony. Semifinále bylo z naší strany extrémně křečovitý. V finále už byl klasický mix, zároveň naši klasický soupeři, a rozhodla koncovka. Jinak si myslím, že to bylo vyrovnaný. Od začátku, přesně jak řekl Jirka, jsme se první zápasy zase sehrávali. A semifinále mě se naopak možná proti Jirkovi hrálo docela dobře. A finále bylo zase křičovité, prostě bod po bodu a s našima tradičníma soupeřema. Jednou zase jsme jim to vrátili a vyhráli jsme v koncovce. Ještě připomínám, že badmintonisté Benátek vstoupí do nové extraligové sezony 13. října v Liberci.